Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Naše nová čtvrť tady pomalu začíná nabírat rozměry. Ještě jsem si chtěl podívat tady sem. Tady je to stále úplně katastrofální. Teda ta. To už je takový evergreen těch mých videí, že vždycky začínám prohlášením o tom, jak je situace s vlaky příšerná. Ale jak s tím stále nic nedělám. Ono hlavně mě, víte, co mě tady štve? Tyhle ty červený vlaky, které prostě tady jaksi nemají co dělat. To jsou vlaky, které přijíždějí jakoby mimo měst, z ostatních měst, které jsou jako imaginárně kolem toho našeho někde prostě mimo mapu. A tyhle města, teda tyhle vlaky mi to prostě tady těžce komplikujou tu dopravu. Jako mrkněte na to, jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Jo, tady je pátý. Tady je šestý. No prostě masakr a to ještě ani se radši nekoukám sem. A tady mám jenom ty svoje vlaky. No vidíte to, kdyby tady byly jenom moje vlaky žlutý a zelený, tak jsme úplně v klidu normálně, tak nemusíme nic řešit. Ale tyhle ty červený vlaky, které každý veze jenom 5, 7, 20, kolik ty vezeš? 11. A můžete jet autobusem lidi, 6. Vezměte meziměstský autobus a kašlete na vlaky. To mě štve, to mě opravdu štve. Tak to jsme začali hezky, příjemně a pozitivně, to je důležitý. Zkusíme tady ještě lehce takhle postavit tuhle tu zónu, ale máme velkou poptávku po bydlení a toho využijeme, toho zneužijeme a budeme tady stavět sídliště. Tady taky postavíme takové sídlišťátko. Tohle z toho budu muset asi prvé zbourat. Oni teda budou bez... No počkej, musíme to udělat nějak inteligentně, abychom to nebourali a oni nebyli bez elektřiny, protože pak budou strašně nadávat. Takže to uděláme takhle. Tohle to pak zbouráme a uvidíme, co nám to... Až tohle se postaví, tak by to mělo být s elektřinou, co? Ne? Jo? A už se to staví, uvidíme. Tak, další věc, kde bychom udělali nějakou tu obytnou zónu, by mohlo být... tady, ježiš, co, já jsem si říkal, co se mi to tady... To jsou novinky, sakra. Novinky a... Two-lane alley. To je jako dvouproudá ulička. One-lane alley, to je jedno. Jako jednosměrka. A tohle to je dvousměrná nějaká jakoby cesta. Prašná nebo něco takového. Ale to jsou... Pičkej. To jsou takhle jako ty obyče... Ono se to pojí na silnici, jo? Ale je to... No, teď to tam nemůžu postavit, protože jsem to nenavázal automaticky, že jo. Takhle. To je prostě obyčejná taková hnusná cesta. To je taková ta, víte, co to je za cestu? To je taková ta, no, cesta, silnice, to je taková ta silnice, kterou vidíte v těch amerických filmech z toho New Yorku, ne? Jak máte ty hlavní obrovské ulice a ty takový ty souběžní, nebo takový ty kolmí, co na ně navazujou a protínají celé to město. Jsou tam ty odpaďáky, jsou tam ty kontejnery a ty tam... Tam je ta honíčka mezi těma policajtama, mezi těma zločincema a oni tím projíždějí, vždycky narazí do té popelnice, to odlítne, odpadky z toho. To je přesně tenhle ty puličky. Přesně tenhle ty puličky. Hele, my tam ale dáme úplně normální uličku, naši uličku, naši hezkou uličku se stromečky. Tak, uf. Naštěstí to tam bude navázat. Dobře, ještě odstraníme teda semafory, abychom na to zase zapomněli. Jak je to tady? Tady bychom mohli postavit třeba nějaký cestičky. Protože tady třeba tady z tohohle by mohla jet další velká cesta. A tady by mohly být nějaký třeba obchody nebo něco. Tady by to třeba mohlo navazovat. Tady by mohlo být nějaký most další. No ty bláho, tady bude věcí. To znamená, že nevím, co dělám. Dělám tohle s tom. Dělám cestu. Dělám takhle. Takhle.
Protože pokud tady bude cesta, pokud to tam povede, tak tam musíme udělat takovou cestičku. Tak. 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 Výborně. Výbordelně. A to znamená, že tady začneme stavět takhle sídliště. Bum, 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 bum. Tady si to necháme, tady bude taky třeba vnitřní okruh obchůdků, možná nějaký kanceláře a takhle. Hele, já jsem, Ježíšmarja, já jsem vůl. Hele, sorry lidi, já jsem to zkazil. Já jsem to zkazil lidi, tady má být totiž tohle, pardon, já se omlouvám. co tady, tady je takový, tady je to takové mrtvé, hele, tady je to takové, jako ten prostředek je takový, že jo, že tam prostě nic není. Tak. Nesmíme zapomínat odstraňovat ty semafory. Víte, co je taky blbé? Parky. Bude to chtít nějaké parky. Co to bude chtít? Bude to chtít parky. Možná bychom tam mohli dát nějaký atletický park. Protože proč ne? Budou z nich atleti. Takže bychom to dali třeba sem. Dáme to sem, proč ne? Tak, hezký, to jsem ještě nestavil tady. To je krásný. Budou mít hezký. Problém ovšem je, že my nemáme elektřinu, že jo? Takže musíme zavést elektřinu tady odsaď. Hele, počkej, proč to jako odsaď nejde? Tady by to mělo jít, ne? Nejde prostě tady. Co? No, zbourám cestu akorát. A tady, když to navážu... Ne, tady to prostě nevezme. To je blbé. A víte co? Víte co? No, ne, víte co, protože tohle mě akorát tady udělá bordel. Hluk tam bude. To ne. Tady je takový, je tady silný proud. No, není tady moc silný proud. Přehrada by se hodila úplně tady krásně někde, že jo? To by byla bomba. Tady by se hodila přehrada třeba, ne? Tady bychom mohli udělat přehradu. A to jsem ještě nedělal, takže to si budu muset někdy vyzkoušet někde na prázdno. Co to je to? Jaderná elektrárna. No, na tak malý městečko jadernou elektrárnu. Nevím. Nebo solární elektrárnu. Ne. Normálně to spojíme zase asi, když vymyslím jak. Jo, tady, hele, tady by to šlo. Kde to je? Tady to je. Tak. Nechci to ale zbourat. Proč to musíš hnedka bourat? A nemusíš. Takhle, když to uděláme. Tak. Výborně. Teď už by to mělo mít elektřinu, takže jsme v klidu. No, paráda. Hele, to oni mají tady takový super kopec. Ty kráso, to je super. To je paráda, to se mi líbí. Jo. Jenže tam uděláme nějaký park totiž. Protože parky tady nejsou vůbec. Co to je za park tohle? Veřejný záchod. To je super park, hele. Takový parky jsou bomba. Co je tohle za park? Malý park. 3x3. Tak ale jako... Asi jako jo, ale proč ne? 3x3 park. Kam to dáme? Tady jsem chtěl postavit ale nějaký baráky. Můžu dát sem. Jsou z toho nadšený. Ale to bude blbý v tuto kopce, ono se to... Jo, ten je pěkně hnusný totiž. Víte co, ten je pěkně hnusný ten park. Tam bude těžký dát nějaký park vzhledem k tomu, že to tam je takhle z toho svahu. Bude muset zase asi podvádět a dávat tam ty naše 1x1 parky. To jsou všechno velký parky. Co je tohle z toho? To je piknik. 8x8. 2x2 park, hele, 2x2 park by nás mohl třeba tady zachránit.
Taková hezký, taková fontánka, lavička, všechno. Je sice trochu slabý, ale... to byl on? Ne. Ale tohle jste taky není úplně... Takový... Tady se úplně vleze, krásně, co to je? Jo, jo, to bychom tam mohli postavit. No, necháme to takhle a pak to když tak doplníme těma 1x1, protože oni jsou docela už teďka z toho nadšený. Tady byly 1x1... Houpačka tam byla, myslím, že někde. Park. 1x1 houpačka, máme sem. Tak, no krásný. Tady ještě teda jim to trošku schází, tak jim tam ještě, kam bychom jim dali nějakou... Tady bychom jim mohli dát houpačku. Tak. Co, už jste z toho, nejsou z toho na větvi, už jsou z toho na větvi, všichni už jsou z toho na větvi, takže, jo, to se mi líbí, jak to jde takhle z kopce, mně se to líbí, když ten terén je fakt členitej a když to má určitý charakter ta oblast, jo, že prostě oni tady jedou dolů, hezky kolem vodičky takhle a do kopce, jo, ale úplně brutálně máme nízkou poptávku po komerčních zónách, takže, to nevím, co s tím budeme dělat. Jak je to tady? Tady je to takové, že můžeme napojit. Ale zapauzujeme to. Tohle smažeme. Proč to kurník šopá? Ten blbej systém není schopný dát takhle jako... Ne, buď to sem, anebo sem. Sem, nebo sem. Já to nemůžu dát takhle lehce. Co to je za blbost? Hele, ještě smažeme tohle z toho, uvidíme, jestli to půjde. Lehce jenom, pasu. Tak. Tohle už šlo. Dobrý. Hele, tady ještě jsem chtěl postavit tu cestu takhle. Můžeme udělat. Víte co, odsaď, aby to nemuseli obcházet celý. Takže takhle k tomu. No jasný, to je super. A tady takhle, a tady třeba dáme nějaký odkudek, tak. No, paráda, to se mi líbí. Tady dáme třeba druhý obchůdek, tak. Který se nepostaví, protože máme strašně malou poptávku, ale to co, to vůbec nevadí. Tak, budeme potřebovat, pak až se to rozšíří nějak více, budeme potřebovat pár zásadních věcí, a to dopravu, že jo, veřejnou autobusovou, budeme potřebovat hromadnou, veřejnou, vlaky, nevím, jestli tady uděláme, ale budeme tady dělat možná metro, jenom tak lehce, uvidíme. Tak, tady bychom mohli začít, já si myslím, že ten prostředek by mohl být jako víceméně komerční. Mně se líbí ta představa, že ten prostředek je komerční a že tady je prostě taková obchodní zóna. Tady postavíme ještě další cesty. Tak. Takhle. Takhle. A jdeme stavit další baráky. Tak, to bude takhle. Máme vysokou poptávku po bydlení. To podle mě dělá ta infrastruktura. Jakmile člověk takhle postaví něco, tak se mu začne zvyšovat ta poptávka. Ale fakt máme zase nízkou poptávku po komerci. No, to je takový napitel. Tady je teda Robin Square. Co jsem tady dal vůbec za ty vyhlášky? Já jsem sem dal...
ty úlevy na daních pro ten pro tu vyšší pro ty lepší komerční budovy a podporu toho průmyslu těch komerčních obchodů, že to je problém, že žádný se mi teďka nenabízejí, takže mám smůlu. Ajajaj. Tady jsme to ještě úplně nedokončili, tuhle tu oblast, ale my se k ní samozřejmě vrátíme, to jako není, že bychom se na to vykašlali. A už se sem nikdy nevraceli. Prostě hold, občas člověk rád zase jde dělat něco jiného, než se furt držet u té jedné zóny, kterou má rozestavěnou. No a úplně, o tom jsem chtěl mluvit na začátku a úplně jsem na to zapomněl. Bude vycházet nové DLC? Bude vycházet nové DLC, které se jmenuje Cities Skylines Snowfall, nebo těžko říct, jak se bude jako celkově jmenovat, ale bude to Snowfall. A konečně teda, jak z názvu vyplývá, přidá do hry sníh, což je paráda. Takže přidá zasněžený mapy, respektive přinese, jak to tam píšou. Budeme mít déšť a mlhy pro už vlastně zajetý mapy, ale bude speciální jako zimní téma. Jo, budeme mít speciální zimní téma, takže to je taky paráda. A víte, k čemu se to úplně skvěle hodí? Hele, tyhle stromy vypadají docela jako dobře odsaď. Ale strašně divně odsaď. Víte, k čemu se nám to hodí, to zimní téma? Nevíte. Já vám to povím. Tady k té hoře. Protože to bude naše zimní středisko. Boom! Zimní středisko. Turistické zimní středisko v našem městě. Hezky vyroste pod touto horou. Budou tam turistické oblasti, jak to tak v turistickém středisku bývá. Bude se tam moc lyžovat, bude se tam moc veselit, bude tam prostě všechno možný. A bude to vypadat strašně super. Bude to vypadat super, bude to vypadat krásně. A jsem na to zvědavej, jestli to vůbec teda bude. Takhle, jak si to představuju. Tak, my budeme muset založit pak nějaký ty autobusy. Hele, máme tady problém s odpadkama. Tak tenhle problém budeme muset vyřešit. A my jsme se ho pokoušeli řešit, že jo, minule. Nebo respektive já jsem se ho pokoušel tak nějak nadhodit minule, že bychom tady postavili tu velkou recyklační, to jenže to je problém, že tady tam bude, pojede nám ta super dálnice. No tak to postavíme tady, to vůbec je, to je úplně jedno, jestli to postavíme tam nebo tady. Ale já teď nevím, jestli to povedeme odsaď anebo odsaď. Asi tomu dáme speciální. Hele, asi tomu zatím dáme speciální tu. Speciální silnici. Nechce se mi to navazovat moc na tu existující. On to tam neudělá, co? Ach jo. Nechce se mi to navazovat na tu existující, protože by to akorát udělalo zase bordel, takže to uděláme takhle. Tak. No, tohle to recyklační středisko je stáhnuté z webu. Jako je to asset, že jo? Není to přímo ve hře. Takže já jsem zvědavý, jak to bude fungovat. A jo, a vodu a elektřinu. tak. No a
elektřinu vám dáme odkaď, hele. Sakra. Budete mít vlastní zdroj. Kolik oni potřebují elektřiny? Že bychom jim udělali vlastní zdroj, kašlali na ně, nebudeme to tady tím vedením propojovat, to je hnusný. Kde to najdu? Kde jsou odpadky? Píše se tady někde, kolik to potřebuje. Electricity. Takže 2 MW v podstatě to potřebuje. OK. Tohle to dává 0 až 8. Tady to dává 6, tak to jim bude stačit. Co? Mají vlastní větrnou elektrárnu. Jsou nezávislí, jsou soběstační. A už jedou. Paráda. Jeden vyjel. Druhý, dobře. Už jsem myslel, že to je velký recyklační centrum pouze s jedním autem. Takže, co my tady uděláme? Tady by to chtělo nějaký parčík 1x1, který si tam nevleze, protože tam není místo. Jak to, že tady není místo? Tam je prostě ideální místo na 1x1 parčík. To je takové divné, ne? Počkejte. Zkusíme to smazat. Zkusíme tam postavit cestu znova. Tak. Aha! Leze se tam. Výborně. A my tam postavíme 1x1 park. Tak. A jsou z toho strašně happy všichni. Don't worry, be happy. Tady taky postavíme 1x1 park. A další už se tam nevleze. Tady postavíme taky jeden. Tak, no výborně. Tohle je nejlepší park, který tam je. Fakt těžce. Těžce teda člověk s tím podvádí, asi s tím parkem si myslím, ale budíš. A už nám to upgradeuje zase všechno. Super. Jak jsme na tom s časem, ještě chviličku tomu dáme. Dobře. To je fakt velká třída. Tohle teda, až bude zastavěný všechno, tak to bude parádní. Já si jenom těžce nejsem jistý tou křižovatkou tady. To bude špatný, ta křižovatka. Já už to vidím, tohle co bude hodně blbý. Ta tam bude dělat těžkou neplechu a my budeme muset to vyřešit i jinak. Ta to nebude zvládat, je to velký tohle. Víte co, teoreticky, že tohle to povedeme samozřejmě do mostu. To bude most. Povede takhle. Teoreticky můžeme tady začít udělat zoom cestu a navázat to sem a bude to propojený. Pak můžeme udělat tady odsaď zoom sem to navázat. Takže to můžeme tak nějak propojit jako více cestama, více silnicema a nebude to závislý pouze na ty jedný. Což by bylo rozhodně asi nejlepší řešení. Jo. Dobře, takže kolik máme? 29,5 tisíce obyvatel. To je hezký. Rozrůstá se to. Rozrůstá se to parádně. Jak tady uděláme elektřinu? To ještě uvidíme, jak to tady uděláme všechno. Teď to bude chtít asi spoustu lidí. Hlavně lidi asi. Obchody nám nejdou, to je blbé. To jsem si chtěl tady postavit i nějaký obchodní ještě zóny, ale nějak to prostě nejde. Necháme to tady na příště, uvidíme co s tím. Že jo, tady jsem chtěl udělat nějaký obchody ještě, ale no, ale necháme tady pár míst volných. A uvidíme, co se z toho tady vyklube. Zatím tam necháme takhle sídliště. Parkoviště bychom tam mohli postavit, protože oni nebudou mít parkoviště. Oni nebudou mít kde parkovat. Tam bude bydlet spousta lidí, ale nebudou mít kde parkovat. To je vždycky napitel. No, můžeme to postavit. Aha, tam jsem začal něco stavět. Aha. Tak sem, no. Bude jaký nakřivo teda.
snad jim ty auta, sakra, jde to nějak tím terénem takhle, hele, lehce jo, no paráda, to jsme to lehce spravili, teda až na tu cestu tady, ne, tak, no, no, buď budeme mít rovně parkoviště a lidi budou chodit takhle. Tady, šup, nahoru, to nejde? To nejde prostě upravit. Ach jo, tak takhle. Musí to být hold takhle. To nepůjde. Jaj, začíná se to úplně horšit. Začíná to být katastrofální. Už se v tom radši nebudeme hrabat. Dobře, ty lidi to zvládnou, oni se tam nějak vyšplají potom. Tak, necháme to. Ježišmarja. Možná jsem to měl udělat jinak, ale uděláme to jinak. Uděláme to jinak. Naši poslední tady. Tohle zbouráme. Tohle postavíme tady. A tohle postavíme tady. Tak. To bude lepší. Ten dům si tam s tím poradí sám nějak. Ten dům si tam s tím poradí sám, jak si hezky postavit. A jak má vypadat. No dobře, tak jo. Takhle by to nějak zatím šlo. 15 pacientů, wow. To je dost nebo málo? Počkej, kolik je tady? Kolik je tady je vězňů? 9 vězňů. Ne, 11 vězňů. 9 aut. 15 pacientů, je to dost nebo málo? Nebo jak jsou na tom nějaký ostatní nemocnice? Kde mám nějakou nemocnici? Tady by měla být nemocnice někde. Tady 0 pacientů. Tady jsou všichni zdraví. Tady máme další nemocnici. 0 pacientů. Tady jsou všichni akorát nemocní. Proč jsou tady všichni nemocní? Co máme blbouni? Tady máme středisko, jakou polikliniku. Tady jsou taky všichni zdraví. Tady je druhý. Tady jsou taky všichni zdraví. Jenom tady prostě jsou všichni nemocní. 15 pacientů. No, uvidíme. Budeme potřebovat ještě asi nějaký ty, jak se tomu nadává, no, spalovnu, mrtvol. A nebo štíky. Protože, no ne, vlastně jedna je, no, to je nemocnice, ne, já chci spalovnu. Ta je tady. Já nevím, jestli by to zvládla všechno. To asi nezvládne. Tady bude spousta lidí, tady to bude velký, tady budou domky normální. Hele, tady budou domky a tady zase budou spíše takový jako sídliště a tyhle ty věci, takže to bude takhle, tak uvidíme. Uvidíme, jak to budou všichni zvládat. Ale jo. Musíme vymyslet ten projekt tady s tou dálnicí a musím ještě vymyslet nějak ty třeba tu elektrárnu nebo něco takového. Co by to tady hlásí? Nedostatek zákazníků. Vy máte nedostatek zákazníků? Tady máte zákazníky. Tak, tady máte zákazníky. Kde můžu ještě postavit zákazníky? Tady můžu postavit zákazníky. To je velký barák. Tady máte zákazníky. Tady máte spoustu zákazníků. To turistický centrum, teda jako nějak moc, já nevím, no. Mně přijde, že ten datáč, nebo to DLCčko s těma turistama, teda jaksi moc nefunguje. Není to úplně ono, jo, říkám si, že to není úplně něco, co jsem si myslel, že to bude. Ale tak budíš. Hele, tady jak to tady rozšířit? Jak to tady ještě trošku nějak jako rozšířit? Nevím, úplně nevím. Tady je to takový zabitý všechno. A je můžeme postavit nějaký baráčky, tak. A tady je to takový, tady budeme muset vymyslet taky pár věcí, jak to tady vyřešit ještě.
Tady by se postavil přes tu cestu, what the fuck, cože? Jaj, vedle to postavíme takhle jenom. Dobře. Dobře. No tady můžeme postavit tu týhle silnice třeba takhle barák. A takhle to můžeme nechat. A je naše staré město. A jsme začínali někde, ale kde jsme začínali? Začínali jsme tady v týhle, to byla úplně první naše ulice, tady silnice. No dobře. Natahuju to jak hobita a pána prstenů dohromady. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. Budeme příště pokračovat. A zase trošku něco zastavíme, rozšíříme a uvidíme, jak nám to tady všechno poroste. Takže ještě jednou vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.